gonna steal my heart. Clouding wolf, you make me hallow the moon. And you're a final station, this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boots, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? A čtyřiroční období máme proto, že naše země obíhá okolo slunce, jak sami vidíte tady na tabuli. Za domácí úkol vážení vytvoříte svoji vlastní tabuli, kde budete demonstrovat jedno z ročních období, které považujete za nejdůležitější. Franky, ty, Abby a Cupid, jste jedna skupina. Můžeme projekt dělat u mě. To zní těsně cool. Ano, velmi. Věděla jsem, že nechat si všechna čísla pubertálního věku se mi jednou bude hodit. Jaké období chcete? Uděláme jaro. Období, kdy všechno kvete a roste a láska naplňuje vzduch. Ale vzduch je také plný pilu. Jsem alergická. Uděláme zimu. To je čas ticha a rozjímání. Bez pilu by nebyly květiny. A bez zimy zase sníh. Bez sněhu nejsou vločky. A co si vybrat léto? Ale na jaře můžeš klidně chodit ven. Není přece nic lepšího než večer u krbu. Chceš mi říct, že zima je lepší než jaro? Správně. Co udělat pod zim? V zimě možno saňkovat. Na jaře si zase chytíš berušku. Lézt na ledovec. Zbíráš kopretiny. Stavět sněhuláka. Projdeš se po parku. Já myslím, že obě období jsou svým způsobem skvělá. Podívej, jak je ta květina hezká. Ledové květy jsou mnohem hezčí. A za ně vyfasujeme jenom zmrzlou kouli. Jo. Co pak vy nechápete, že bez zimy by nikdy žádné jaro nebylo? Ani zima bez jara? Počkat, to je ono! Abby, Cupida a já jsme si uvědomili, že bez zimy by nebylo jaro. A jak se jedno období mění v to další, nejdůležitější je, že fungují společně.